Přeji vám krásný den, milí diváci. Připravili jsme pro vás krajské zprávy. Zlínský kraj oslavil úrodu. Stalo se tak v Kroměříži na náměstí, kam se před 9 lety vrátila dožínková tradice. Dožínky, prastará tradice oslavující dobrou sklizeň, byla pro naše předky jedním z nejdůležitějších rituálů. Znamenala totiž, že bude i v kruté zimě co jíst a lidé přežijí. V nedávné minulosti se symbolika kamsi vytratila. Před 9 lety ale Zlínský kraj tuto tradici obnovil, a to v nejúrodnější části kraje, na Hané, přímo v jejím srdci v Kroměříži. Zdejší náměstí se tak v sobotu zaplnilo zvědavci i krojovanými. Ti se představili v průvodu, který vyvrcholil symbolickým odevzdáním dožínkového věnce hospodáři, tedy hejtmanovi Stanislavu Mišákovi. Vážený pane hospodáři, přináším vám tento věneček, ubitý z bohatých klasů a zralých zrneček, které vám pán Bůh z úrody zemské a rosy nebeské na vašich polích požehnat. Pro mě je to velká čest, že mohu být jako za hospodáře. Je to takové vzdání holdu těm našim lidem, kteří s láskou a poctivě na těch polích pracují, a myslím si, že je to taková velká oslava i těch tradic. Vidíte, že tady přehlídka krásných krojů, vystoupení prostě lidových písní, tanců. Slavnostního okamžiku se účastnili také zástupci agrární komory, ale i ministr zemědělství Marian Jurečka. Všichni při této příležitosti upozornili na nutnost podpory domácích producentů, což potvrzoval i další bod programu, vyhlašování soutěže ministerstva zemědělství Regionální potravina. Spolupracujeme s ministerstvem zemědělství na vyhlášení i této soutěže. Samozřejmě prostředníkem obou soutěží je okresní agrární komora ve Zlíně a spolupráce funguje. A hlavně má to dopad na vyšší výrobu nebo kvalitnější výrobu u těch regionálních výrobců, které chceme tímto ocenit, protože máme takový pocit, že veřejnost je až tak dostatečně neocenuje tím nákupem. Takže chceme udělat všechno pro to, aby ten nákup byl zvýšen a abychom si takovýchto lidí vážili. Protože není to samozřejmé, že někdo vyrábí kvalitně a bez chemie. Odpoledne zájemci mohli všechny oceněné regionální produkty ochutnat a posoudit jejich kvalitu sami. Byly mezi nimi medy, medovník, jogurty, sladké pečivo i uzená krkovice. Na nádvoří kroměřížského zámku se pak celý den konala slavnost chleba, kde byla tato základní potravina opět k ochutnání v nejrůznějších variantách. Program dožínek pak s folklorním programem a lidovým jarmarkem pokračoval až do večera. Vinařské slavnosti v Polešovicích přinesly vítěze soutěže Top víno Slovácka a ani tentokrát trofej neputovala daleko. Průvod krojovaných s obřím trsem hroznů odstartoval vinařské slavnosti v Polešovicích. Tato obec s vyhlášenými výrobci vína a šlechtitelskou stanicí je ideálním dějištěm také pro vyhlášení výsledků regionální soutěže Top víno Slovácka. Odborníci hodnotili sklizeň z roku 2014, která neměla právě ideální podmínky. Podle velmi těsných výsledků se ale vinařům podařilo poprat se z nepřízní počasí více než důstojně. První tři místa měly všechny vína 87 bodů, a to víno s nejvyšším bodovým hodnocením má o čtvrt bodu více, takže tam vidíte jasně, jak to vypadalo. A čtvrté, páté, šesté místo, naprosto shodný počet bodů, takže podle toho už vidíme, že byla soutěž na vysoké úrovni, že všechna přihlášená vína byla vynikající. Odborná komise vybírá takzvanou top ten. Vítěz může být ale jen jeden. Šampion letos pochází přímo z Polešovic. Jako nejlepší víno byla totiž hodnocena Pálava z místního Vaďurova vinařství. V letošním roce se k degustaci sešla necelá stovka vzorků. Já si myslím, že je to už to mistrovství, že umí ta vína udělat i na Slovácku, a jsem tomu ráda, protože my jsme chtěli touto značkou Top víno Slovácka tohoto docílit, a ze svého okolí vím, že spotřebitelé jasně hledají tuto značku a podle toho si vína vybírají, a to mě velice těší. Nad soutěží každoročně přebírá záštitu Zlínský kraj prostřednictvím hejtmana Stanislava Mišáka. Hejtmanství pak nejlepší vína soutěže využívá k reprezentačním účelům. Pořád je to oslava té práce, té lásky k té práci, a bez té lásky to nejde dělat, a víte, pokud by to někdo dělal jenom proto, že by z toho byl obchod, tak to by na tom víně bylo poznat. Ještě tady je to fakt o tom, že je to s láskou pěstované a vytvořené dílo, a
když my se s ním můžeme potom jiným krajům pochválit, tak to děláme s velkou hrdostí, protože je to naše víno a opravdu dobré. Zdejší vinaře přišel podpořit i ministr zemědělství, podle kterého se právě jim daří prezentovat Českou republiku na evropské scéně ve velmi dobrém světle. Ten dluh, který jsme tam měli z období komunismu, tak naši vinaři velice rychle dohání. Je to vidět na těch úspěších, které už začínají tu a tam vozit i ze zahraničních soutěží, kdy se srovnávají opravdu se světovou špičkou a víme, že naši vinaři uspěli v Izraeli, uspěli ve Francii, takže já si myslím, že opravdu to i říkám veřejně, z celého zemědělského sektoru vinaři udělali největší ten krok kupředu. V blízkém stanu si pak mohla veřejnost na oceněných vínech pochutnat do sytosti. Nechyběl ani bohatý folklorní program a večer byly k dispozici otevřené sklepy. Oslava vína v Polešovicích tak byla, jak se patří. Důležité momenty roku 2014 přibližuje výroční zpráva Zlínského kraje. Ucelený přehled s texty a fotografiemi z loňského roku je možné si stáhnout na krajských webových stránkách. Každý rok dává Zlínský kraj dohromady souhrn toho nejdůležitějšího, co se v uplynulém roce událo. A výroční zpráva roku 2014 plná textů a fotografií je na světě. Více než 100-stránková publikace je rozdělená do několika kapitol podle oblastí, které má kraj ve své kompetenci. Jedná se o investice, krizové řízení, zdravotnictví, dopravu, životní prostředí, sociální oblast nebo cestovní ruch. K jednotlivým oblastem se v osobním komentáři vyjadřují odpovědní členové rady Zlínského kraje. Kromě toho výroční zpráva obsahuje také chronologický souhrn nejvýznamnějších událostí a přehled hospodaření, včetně tabulek a grafů. Elektronická verze uceleného dokumentu je k dispozici ke stažení na krajských webových stránkách. Oblastní pobočka Sjednocené organizace nevidomých a slabozrakých Vsetín uspořádala první ročník Valašské olympiády pro osoby se zrakovým postižením. Akce, podpořené Zlínským krajem, se zúčastnili 40 závodníků z celé republiky. Nevidomí štěstí září jako malé děti. Slepecká hymna a slavnostní nástup zahájili první ročník Valašské olympiády pro osoby se zdravotním postižením. Soutěžící z celé republiky se utkali v netradičních disciplínách, jízdě na kole v tandemu, běhu na 60 metrů s průvodcem, v chůzi s bílou holí na čas a na přesnost a v řadě dalších soutěžích specifických pro nevidomé a slabozraké. Jsou tu soutěžící z Prostějova, ze Zlína, z Uherského Hradiště, naši ze širokého okolí, z Frýdlantu, ze Vsetína, z Rožnova. Oblastní pobočka ve Vsetíně má přes 200 členů a je jednou z největších v republice. Tím, že je veliká, i když to vždycky není rovnítko, tak je ale zároveň velice aktivní. Co se týče dalších aktivit, tak samozřejmě se velice angažují v našem festivalu Dny umění nevidomých na Moravě a v mnohých dalších aktivitách, o čem svědčí i ta dnešní akce tady. Sportovní klání, ale také přátelská setkání se stejně zdravotně postiženými přáteli potěšili všechny zúčastněné. A já jsem se teda přihlásil do všech soutěží, aby si to vyzkoušel, co ve mně je. Já myslím, že je to právě výborná příležitost, že se lidi potkají ze všech odboček, co jsou pro zrakově postižené, popovídají si, vymění si zkušenosti a je to taková, bych řekl, přátelská, taková kulturně sportovní akce. Uvítal jsem to, protože ten pohyb u zrakově postižených chybí a každý podnět k pohybu je moc dobrá věc. Mezi nejvzdálenější účastníky patřil populární nevidomý zpěvák Radek Žalud. Já na Moravu jezdím hrozně rád a hlavně jsem se stal členem zdejší odbočky Sons, protože jsou tady úžasní lidi, takže mě to sem opravdu táhne neustále. Na nejlepší sportovce čekaly hodnotné odměny. Akce se uskutečnila za podpory mnoha sponzorů. Zlínský kraj, město Valašské Meziříčí, obec Lešná. Z těch hlavních a potom říkám spoustu sponzorů, bez těch by to nešlo, kterým upřímně děkuji za podporu. Přeji vám krásný zbytek prázdninových dnů, milí diváci. Těším se příště na viděnou.